Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže ahoj, zdravím vás u druhého speciálu. A tento speciál bude z GTAčka. A pokud vidíte, proč tady je zombie skylet, tak já jsem teď na serveru DayZ, ale toto je tento je Novus.cz, ale není to jen tak obyčejný server, je to MTA server. Takže budu hrát na DayZ-kovém serveru, jo, tady v tom speciálu. Sorry, že vždycky bude lagy, že na ten komp minimálně rozjede, ale s natáčením Fraps'em, že Fraps je náročný, jakože ne náročný, ale na některý hry, jo, když je slabý komp. Tak prostě náročný. A jinak. Já mám už nějaký věci, já vám je ukážu ječko, tady to jsou moje věci. Hrál jsem tady předtím, jo. Hrál jsem tady předtím, co mi to šlo, takže bych rád to prostě všechno udělal. A já se musím teď se tady musím najíst. Vidíte, já se tady lehnu, jakože jsi mrtvej. Tady to a že se dá i sednout, to je docela dobrý, no. Takže. Já dám ječko, dám pdvko, že a nějaký Mac ještě by to chtělo. Ale já nemám už nic, co bych mohl vyhodit. Water bottle, heatpack, počkat, já bych mohl použít ten heatpack. A jo, ono mi to nejde, jo. Empty water. Mám tady prázdnou tu. A ještě si tady vezmu Max. Tak, Max. A já jdu dál teda. No, dneska budu vydávat třetí díl z... Třetí díl z Minecraftu, ten první speciál. Jo, budu vydávat ten první speciál z Minecraftu, ale má to něco kolem 40 něco minut, takže to bude chvilku trvat. Jo, hunting knife, nic. Jo, a ještě tam mám jednu blbost, jo, ale, jo, hele, koukejte na to, empty, ammo, hunting, tak. Takže to si vezmu, já si tady jenom něco vyhodím, pdv, tak. Aha, jemu to nejde, takže já si vezmu primary. Takže počkejte, já to vyhodím sem. Takže vyhodím všechno. Já nevím, kolik je tady bedpacků, jo, samozřejmě, že jsem ještě neprozkoumával úplně všechno. Já jsem úplně všechno neprozkoumával, takže nevím, co tady je, jakože. Takže, tak, nastavit jako sekundary. A vidíte? Máme to. Takže, toto si prý můžu vzít asi tady tím. Já mám inventory is full. Takže, jdeme dál. Docela se mi začalo dařit, jo. Když jsem začal, když by tady byl nějaký majitel, ale teď jsem tady sám, jinak jsem tady sám na serveru, takže nevím.
A jinak, ještě chci říct, mám 6 killů, 6 headshotů, jo, samozřejmě, jak vidíte ty ukazatele, tady to je na to, že mě vidějí a tak. Jo, tak na to si musíte dávat pozor, aby vás neviděli. Jo, tak si musíte dávat pozor. A počkejte, já mám malou bouchačku. Asi jo, že nevím, proč ji tady mám pořád, ale to je jedno. Takže, vydáme se, nevím, jak se tady takhle pouští mapa. Počkejte, ovládání. Tak já vím, jo, ale já vím, ale tady není, tady nevím, jak sakra si načíst. Bindy. Jo, tady bindy. Takže. Mapa, musím si najít mapu. Submise. DZ chat admin. To je jenom do DZ, ale tady nevidím pořád mapu. Tady pořád nevidím mapu, jak se dává. Takže nevím. Takže já nevím, do čeho teď mířím, myslím, že do Las Venturas, míříme, takže... Takže si pěkně zaběháme. Takže... A tady vidíte typy, jo, a třeba typ 1, to si můžete přečíst, stopnout, přečíst, jo. Nebo do Los Santos, a teď nevím. Kam je namířeno. Teď nevím, kam mám namířeno vůbec, že... Gandio Bridge. A tady je bridge vlakovej a tam tady ten vedle je... To je ten přesto. Ale nevím, kolik to bude mít minut, jakože jo, že vůbec... Vůbec nevím. Pití bude potřebovat za chvilku, takže... Nemáme nějaký water bottle, dobře. Tak. A když chcete, aby vás někdo... Jo, ve městech můžou být snipeři. To je ale, když tady někdo hraje s váma, jo, myslím teda. Takže blood, mám 6000 něco, to je ještě dobré. Vidíte, tady byl zombík. Před zombíkama musí tady utíkat a tady musí tady jim dávat headshoty, no. Tady jsou hodně účinný, jak vidíte, tak jak 6 kg, tak dával jsem jenom plus headshoty. Takže teď půjdeme obrat policajní stanici, která je tady v tady myslím, že Las Venturas nebo San Fierro, já teď nevím. Mapa tady není, takže... Mapu já tady nevidím. Ta je tady dole, ale já ji nevidím normálně, jak si ji dát. Počkejte, já zkusím dát help. Tady to není, jo. No. Takže já půjdu obrat policajní stanici.
tady je nejlepší ve městě, že se držíte prostě bouchačkou v ruce a dávat si pozor, kam jdete. Jedu třeba sem, tak tady se samozřejmě musíte držet takhle, dáte C-čko a musíte se držet takhle, jo. Jak po vás půjde zombík, tak to je už špatný. A? Tady si nemůžu, tady si nic vzít nemůžu. Vidíte? Bum, headshot a mám 7 kilů a 7 těch. Jo, a můžete vlastně tady i, když mají něco u sebe, třeba morfin, mají něco u sebe, tak můžete je vylutovat samozřejmě, jo. Ty se dobře lutujou. Vidíte, zombíci se dají také lutovat. Tady to napadli, jo, zombíci. Proto je to tady tak, proto tady tak vypadá, jo, samozřejmě. A já se jdu kouknu dolů, jestli není tam nějaký auto. Že tady po mapě se objevují se vozidla, jo, a tak. Samozřejmě zatím jsem na žádný nenarazil. Že nebyla příležitost, jo, ale tak třeba... Třeba teď bude nějaká příležitost, jo. A jinak tohle je dvojí speciál, jakože. Tohle je dvojí speciál z dvou. Jo, od Base, no. Tady si až bude třeba majitel online, tak si můžete vzít o Base, aby vám udělal Base a... Jo, a bude to. Takže já běžím, takhle jsem nahoru. Nevím, kolik je tady backpacků, tady kouknu se, jestli mají stránky, jak se kouknu na, co mají za backpack. Jo, když dáte takhle, shower a ten, to jsou kola, ty nepotřebujem. Takže. Nebo jak chcete, jestli to je jedna, já nevím, co první vyrenderuju, takže jestli toto, nebo hodím na YouTube toto jako první, anebo prostě ten Minecraft. Podle se toho pak zařídím, no. Takže jdeme dolů. Nechci to mít moc dlouhý. Nechci mít 43-minutové tyhle díl, jakože nebo jako předtím. Ale normálně tady se pohybujte jak chcete, jo. Že tady, kdyby něco, tak se otočíte, bum, prácnete ho do hlavy. Takže já si někam zaběhnu a tam to samozřejmě ukončím. Takže, Lifehands, jej, Mac, jo. A koukejte, mám náboje do malý brouchačky. Tak. Takže teď bych si mohl vzít ty druhý Magy. Aha. Empty. Tak. Aha, is full. Watch.
Tady mám 16 těch, ale nevím, na co mám třeba heatpack, jo. Nevím, na co mám 3 heatpacky. Když sakva můžu mít. Sakva můžu mít náboje do zbraně, jakože. Samozřejmě, já si najdu, asi já to ukončím někde tady, a v offscreenu si najdu nějaký... Vidíte, tady to byl třeba zombík, ale musíte si na to dávat pozor, že oni po vás potom můžou jít. Vidíte, knife a tak, tady mají. Ale samozřejmě já to neberu, jo, že... Já to samozřejmě neberu, že mě to nebaví tady to brát, tady to nepotřebuju. Takže je to stejně jedno. Takže, já si doběhnu sem do toho, jak se takhle kroutí nahoru. A tady u nějakého baráku ukončím, najdu nějaký místo a... Najdu nějaký místo. Si. Tady u toho baráku třeba, tady se dá otevřít, myslím, že ta garáž, tam jsem se za chvilku zakempil. Vidíte? Food a drink nemám. A potřebuju jídlo. No, takže... Takže já to potom, doufám, že jste si doufám, že jste si... že jste se pobavili, bylo to, nevím, trošku akce, osudili jsme 2 killy. Prostě, že jste se pobavili u tohohle dílu... druhýho speciálu. Jo, a já se loučím. Doufám, že se vám tento speciál líbil. Takže určitě like, odběr a koment a uvidíme se u Minecraftu. A jestli chcete videa z DayZka, tady z toho serveru, jinak do popisku videa vám dám nastažení tenhle mod a IP adresu na tenhle server. Jestli budete chtít, jo, a já se to loučím. Napište do komentářů, jestli chcete, abych natáčel tento mod, jo, samozřejmě je dobrý. Jo, a já se loučím, takže čau!